vlastnosť je končí? Na jakou látku by se, nebo na co byste je nepoužívali? Je to elektrika. Dále si to nejde, protože voda je vodivá, tyto vodní a zdroje se používají na dřevo, papír a další podobné pevné látky. Ale, ovšem, asi si přístroj použijete vždycky, když jenom je začátek požáru. Je to pak už v případě, že už je fajera, tak už nemůžete to používat. Pak se používají všechny přístroje práškový, když jsme tady říkali, že to je místo na elektriku, na hořlavý látky a tak dále. Benzín vypadá po jeho řeči. Pak jsou ještě tady kněhový asi si přístroje, to jsou speciály, ale prášku vidím. Můžete asi s tím nějakým prášku vidím asi nějakým. Takže já bych vám řekl tady k tomu jenom těm. Já to zkusím použít tady kolik a zapálit. Upozorním, že máme starší a přístroje, vy pak s něma, který jsou na to, tak neberu záruku, vy pak s něma budete dělat štafejku. Každé tento asi přístroje je na jiném systému. Tady jsme hotov, případně. Vytáhnete pojistku, to je základ. Takže bez toho byste to nehráli. Kamera to vyspojete. Necháme rozhořit oheň a čekáme. Počkej, nech to rozdechat trochu. Samozřejmě, že necháme rozdechat. Teď vidíte, kam jde kor. Postoupím si na druhou stranu, ve směru. Zkusíme narazit. Ne na vás. Ještě to nech normálně rozhořit. A takže první nic, takže to je nula. Takže tady se nám nezadařilo vůbec, takže to je starý šmit. Ano. Vy to neumíte asi. Takže tady vyhodíme. No, tady vyhodíme toto. Děkuju, co nám starostu nehnal za dobrý napíčáky. Ještě. A už jenom odchodit se asi, či už nemusíte hasit. A tady vidíte, jak už to valím. Já zvrchu pěkně. Pojďte si to nejdou zkusit. Já vám to podržím jenom chytnout, ale pozor. No. Vidíte? A dobrý. A ohýnek nám podáť hoří, takže se přesunujeme. Tak, teď odstupte trochu, odstupte, protože byste mohli být bez datí, jinak jsem vám ještě neřekl, že tady ten vodní hasicí přístroj je tím změkčovadlo a z vašich oděvů by nezůstalo nic. Vidíte, že to poměrně dlouho tady ten hasicí přístroj. Takže na ty malé požáry neustále kropíme. Vidíte, a stále ještě jde, stále jde. Starosta mě zehnal pěkný asi ty přístroje na vyřazení, ale jeden šel aspoň. Víte, to znamená, že takový menší požár, knihovna a já nevím, nějaké doma třeba, že? Takže byste v klidu a chvíle, víte, to musí být jenom počátek toho požáru. Já?
Tady vidíte následně u něho to, hasičího přístroje. Tyto hasiči přístroje se po každém roku musí o pracovníkem, které to dělá revizu. Takže se neudělá revize. A budete mít tady takový hasičák, takzvaný zmety. To znamená, že tím neuvozíte nic. Lepě na nás svetí, ještě nám to podobí. Takže to bychom měli a teďka děti, se přesunete na opačnou stranu a budeme vám předvědět a požádat. Máme vás.